Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa. Jmenuji se a dneska je to Sea of Hill. A potom, že jsem už měl to vrnout, tak rozstřížku tady. Si nejdříve dáme prostě v komunitní, prostě teda offline boty, protože jsem to trošku rozehře. A půjdeme na starou dobrou Dust 2. Dám si tam těžší boti, i tak na rozsvičku, protože potom budu normálně hrát prostě ty s těma normálně s lidma. Jenom byste to věděli. A já doufám, že všechno běží jak má, že se nic neseká. Teď mi to běží, koukám na 300 fps. Já doufám, že bude všem běžet tak, jak má, jako jsem mi řekl. Natáčím přes Xsplit, ale asi si stáhnu nejspíše OBS. Tak. Pistole. Kašlo na to, vezmu si dezertníkla. Dezerta mají všechny rád. Toho má každý rád. Budu se co nejvíc snažit dávat hetky, ale nejsem si jistý. Tak. Ale hraju proti hard bossom. Já vím, ty lže se mnou. Nemám ani... Já nemám ani ten... Ani... Ještě silver 1, protože to hraju teprve 10 hodin. A... Prostě no, vy víte. Mám teprve volný 3 prostě. A vidíte. Kouže mi to jde na 130 fps, to je pěkný. Kolem té 100 fps s natáčení se to drží. Tak jo. L4A1S, můj miláček. On je strašně létalé zbraně, ale strašně přesná. A jde to tady. Takovej noob zase nejsem. Abych musela chodit se nima. To paní něco hezky má koupený, jen abyste si nemysleli. Protože jsou tu takovýhle lidi. O, koukám, že už někoho nebyl. No, kde jsou ty zmrdy? Nenávidím to hledání těch zmrdlíků. Kde pak jste? Hlavně mi neříkejte, že jsou někde zakempeny ty mohle. To je tam ty hajde. Jednou jsem tady zhodil. Okay. Já myslím, že pro víc by to stačilo. Tak a můžeme najít hru. Dostivě dáme deathmatch. Nebo jo, dáme deathmatch. Spustit. Ano, mám tady case, kdybyste někdo chtěl. Já tu case nemůžu odepnout, protože nemám klíč. Takže jestli na mě kouká někdo, kdo hraje CSko a chtěl by tu case, tak já mu klidně prodám za pár dolarů. Počkej, já jsem si zapomněl. Jaha, a to se neuvědomil, že jsem ten terorista. Už jsem si to uvědomil. Pardon. Já vím, že tady je úplně totální noob, ale je to úplně prdele. Čupky, hopky.
Ja som ťa hajzal. Tak, srm na teba. Hodný chlapec. Tak, ale. Tak to volá. Hele lidi, já tady hraju proti ruským profíkům. Takže já jsem v téhle hře totální nic, aby to všichni víte. Něco se na mě koukáte. To piče. No radši, co se radši vezmu AVPčku, než tu sračku. A tak, tak. Co mi nejde jít dopředu? Já už. Jsem to nepůklo. No tak ty vole. Já jsem si takhle já jsem si koupil nový procesor a ono, jak mám novou Windows 10 a mám Windows 10 Pro, tak ono to hrozně zabukovaný všechno. Nebo nevím, čím to je, ale určitě to není procesorem, protože je to i7. Ajajaj, koků, tak mi bylo i7. Počkej, já jo, to bylo jenom 21, ale já jsem neudělal zahřívací kolo. Takže proto. Když dělal zahřívací kolo, tak jsem tam vyšel stovku. A vidím, jdem, jdem, jdem. Hezky. Ale počkej. Nice shot. Nice shot. Piče, já to typu... Že to prdele ti kurva. Piče, že má vepečkem tu ní. Já vím, že jsem stejně stejně hrát totálně, ale totálně noob. Když mě zhejtujete, já to vím, že nic to neumím hrát nooby. Ale, hele, jsem začátečník, hraju to teprve 10 hodin, všechno se určitě zlepší. Ale ne každý je profesionální komisár. To špičky, to jsem ani nesmí. Já to mám hrozně malý... Ta prdele už, kurva! Dobře, dobře to se, chladnou hlavu. Zkus nerejšovat. Ty vole! Dobře, dobře, vezmu si něco jiného, s AVP se to takhle nepůjde. Vezmu si Galila AR. Já nevím, proč, ale tady M4, nevím, A4 a je to nebo tak, jak se to jmenuje, to pičovina. My tady nejde, ta A4 a 1, ne, já to prdel. Já jsem půlový hadku, to je dobře. Vole, musím jít zrovna se svou mrtkou do těchky. No tak, prosím si za to AVPčku. A nevadí. Tak, jdeme do pičky. Jdeme do pičky. Jdeme do pičky. Vylez! Ty vole. Vidíte, jak mám pomalý reflexy? Dobře, tak tohle bylo naposledy, co jsem si vzal. Tuto. A tačka, pojď. No tak to prdel, protože jsem teď takhle jako kukuj. No prdele! Jdem. Kokot. No, tak nic, no kolik mám? 64, co si ze mě robíš prdel, a kolik?
No, no me voy a tomar mamá, lo perdonamos. ¡Esta piche! Já hraju ale mezi profesionálníma rusákama, to pak ale pak ale není ono. Ty jsem mu dal headku, ty vole. Kokotí. Jako kočina to tlu. Vás, já ani slepicu nezabiju. Ta sláně okolí se mi to posunulo, hoši. A sláně. Ty vole, o tak málo. Mluví grafiky. OK. To mě nezajímá. Už natáčíme 11 minut, tak si dáme ještě jedno kolečko. A asi už to ukončím. Dneska tentokrát půjdu k teroristu. Tak k ničemu. Půjčem ve jmenu. Tak. Jdem. Jo, hele, autěžko, to je dobré. To by se šlo ani nabít. Nabít se, ne. Tak, a jede. Já mám autěžko rád. Tak. Tak, jdem. Kokot. Prdelky, fuck. Aj, on máme pešku safari, meš. Hou, já mám M4 a 1S, yeah. Když se mi někomu čorknul. Se mi povedlo někomu čorknul. Kurva. Ale to bylo plachy, ty vole. A mi tady vadí. Kokot! Ale máme všichni hezký, já dávám hovna. A to prtelo. A proto. Dále na vás z vysoka mrzkám. Kam střílíš ty kokot? To prdele, tak to je dobrý sniper kámo. To sniper jak moje máma tohle. Kurva! Aj. A jedem. Bum. Ty kokot. Ou, dva kily. Yeah. Ale tohle jsem cheater rovnou zatrhnul. Hej kámo, to je dobrý kokot tohle, to je jedej cheater kámo. Ale by se mělo dát do zadního overwatche. Tohle je jedej cheater kámo. Chce tady nakupovat, kurva! A proto. Počkej, ale nahle to. Do piče. No do piče, skurvený slumič! Slumič vypíchaný. Jerem. Taneční, ty kokotka. Jdem. What? Kokot! Ty vole! Máš fešný knírek. Knírek máš fešný. Oh!
No! A já už mám vlastně. Do piče! Proč jsou tohle takovýhle profi hráči? Do prdele, kurva! Jdem. Já jdem. Tak. Kurva! Já jsem mi dal hrdku. Tak tohle jsem mi nejší trká. Je to prdala ty kokotko. Ta piče zase. Je to tu zbraničku mám rád. Do piče! Kurva ne, desert. Oh, famásek, to mám taky rád. Kapelní desertý, jo! Petře, dej chladnou, zachovej chladnou hlavu. Jenom hlavně chladnou hlavu, Petře. Vidí, já jsem strašný kokot, ale na tohle hru. Ty vole. Tak ale oni tohle jsou profíci, jako. Ale tak oni ani nemusí, já jsem prostě noob. Tak ty ve prdě, jenom po mně, tam mají toho kokota ještě. Jerem. Do pičky. Kolik mám? Já mám... 90, já nemám ani 100, co si děláš? No tak ty jsi šli nejko, kozá se nejí. Do piče, proč jdu jenom po mně, kurva? Já jsem tak nechudy, že musím tak nějak slopit. Tady proti mě hrajou skurvený rusáci. Tady jsou úplně hard. Halo, naši. Ty se vydají. First time? Jele, rusáky, je to tam jenom návětný. Tak kámo, tam náhle dávaj. Tady jsou jenom samý rusáci. Kurva! Nejhorší, já dojedu tento deathmatch. A jo, náhle, kdo tam kámo náhle poslal náhle? Teda mě už to poslal srdko. No, krásno. No to piče! Nenávidím ani. Nachoj, nachoj. Ty vole. Hej, hoši, ty vole, ještě mi... To jsou kakoči, ještě kvůli ním dostanu kam. Ještě kvůli ním dostanu ten. To prý, to prdele, ještě kvůli ním dostanu strojk. Вот это зуб! Берем. Добре! Да суп дебилов! Nepněte smutně do toho bylova, kurva. To jsou do bylova.
Так. Так. Да, сам с этого пью. Так он это вадим. А если какой-то не нужен, то страйка. А я эти перчатки не умею играть, а сам такой нуб. Так просто не играю, сами русалки, до пичи! А я кому пичесу все там посадил. Петра, перестань, курва, рей, чувак, Петра. No problem. Курва! Курва на брокомнице! Лапрата. Секундички. Ты вон не сам го... Та игра нема людей. Podíváme se, kolik jsem dostal. To se divím. Hele, a další kejsi nám. Já se podívám. A jestli byste chtěl někdo tuto kejsu, tak vám ji prodám, protože já ji nepotřebuju. Já ji ničemu nevěřu. No a tyhle lidi, takže já se s vámi loučím. Mějte se krásně, pokud se vám líbilo, což si myslím, že já se nadaju, že to dát like, tak to nezlej. No a zase uvidíte u našeho videa, třeba to je se s CSka. Mějte krásně a čau.